Kdo je to, otče? Starověcí Řekové mu říkají Atlas Jehangire. Je jedním z dětí titána Iapeta a nymfy Klimené. Za to, že se vzbouřil proti olympským bohům, ho Zeus potrestal tím, že musí navždy nést nebeskou klenbu. Od té doby ji drží na svých ramenou. Břímě, které nese, je tak těžké, že podle mýtů jsou hromy jeho výkřiky a déšť to jsou jeho slzy. Proto mě tedy nazýváš Atlasem? A čím jsem se provinil já? Proč jsem byl potrestán? Jehangire, synku, kde je ten lékař? Hned se o to postarám, výsosti. Jehangire, můj předrahý synku, princi s krásnou tváří, slyšíš mě? Jehangire. Jehangire. Synáčku. Břímě je těžké, otče. Mluv. To břímě je tak těžké. Moc těžké. Máš zprávy o Rystemovi a Mihrimach? Do Iskidaru dorazili v pořádku, sultánko. Jsou v bezpečí. Nikoho nenapadne, že se ukryli tam. Tak je to nejlepší, sultánko. Když princ Bejazit není v sídle říše, těžko říci, co se může přihodit. Bůh nás chraň, kdyby se povstalci rozhodli přijít až do paláce. Všichni chtějí nás. Všichni si nás vzali za cíl. Neberu si to. Já překonám všechny nástrahy. Projdu všemi zkouškami. Jen ať se nestane nic mým dětem. Kéž by byl Jehangir se mnou, bylo by mi lépe. Proč tam vlastně jel? Smrt prince Mustafyho musela velmi zasáhnout. Proč se princ dostal do tohoto stavu? Měli jste přece už dávno něco udělat. Výsosti, prince ale nepostihla žádná nemoc. Je v tomto stavu, protože nejí a nepije. Není žádné řešení. To jsou tvoje znalosti natolik omezené. My uvaříme byliny pro zvýšení chuti k jídlu a připravíme pasty, výsosti. No tak rychle. Princ se musí brzo uzdravit. Lokmane, připravte Jehangirova oblíbená jídla, ať stůl není ani chvíli prázdný. Povaz z kořici, řezichu a list ořechu. Ale princova nemoc je přece daleko hlouběji. Je v srdci, v duši. K čemu mu budou všechny ty byliny? Udělej, co ti říkám, a nemíchej se do toho. I bez toho, sultán, soptí už dost. Zatímco jste byl nepřítomen, princi, povstalci obklíčili palác Rystema Paši a Mihrimach sultán. Chtěli jejich krev. Jsou v pořádku? Díky bohu, ano, nic se jim nestalo. A jak je na tom matka? Když se doslechla o situaci u Mihrimach, sultán šla za nimi. Šlo to těžce, ale dostala se k ním. Bolest z Mustafovy smrti neprožívám jen já. Vojáci jsou rozčilení a smutní. Řekl bych, že situace se asi jenom tak neuklidní. Thank you.
Tommy Rimach. Ty těžké dny jednou skončí. Podaří se nám je překonat. Doufejme. Mihrimach byla v ohrožení života a já vlastně také. Víš o tom? Mehmed Paša povídal. Takže ty o tom víš? A ani ti nestojí za to mi něco říct? Asi je ti jedno, že nám ti bezvěrci usilují o život. Ty velice dobře víš, že to takhle není, matko. Ty i Mihrimach jste součástí mého života. Jenomže to povstání nevypuklo jenom tak. Ty, Rüstem Paša, možná i Mihrimach, to vy jste vedli ruce Mustafových katů. Dodali jste jim sílu. A sultán vše jen posvětil. Vinu za to, že je lid jako zbaven smyslů, hledejte u sebe. Nemáš pravdu. Viníky jsou ti, kteří Mustafovi předávali špatné názory. Oni ať se stydí. Kdo se má stydět, matko? Máj Devran, která teď trpí obrovskou bolestí? Nebo třeba jeho nevinné dítě, Mehmet? Já je viděl, matko. Viděl jsem je. Jakoby byli pohřbeni zaživa. Jakoby snad byli bez duše. Bejazide, pojď. To stačí. Matko, jestli budu ještě chvíli mluvit, tak řeknu něco mnohem horšího. A vím, že ty nezůstaneš pozadu. A později bychom se na sebe už nemohli ani v klidu podívat. Aspoň jedno sousto, princi. No tak. Vrátí vám to zase chuť k jídlu. Naberete zase sílu. Vrátí se vám chuť. Aspoň jedno sousto. Dí. Jedno, prosím. Dí. Tak jeste. Dí. Odejdi. Jiangire. Nejdříve musíš užít léky. A hned pak se musíš najíst. Musíš, aby ses uzdravil. No tak, Jiangire. Otevři ústa. No tak. No tak. Jiangire, otevři ústa. Sněz to. Řekl jsem, abys jedl. Otevři ústa. No tak. Jes. Sněz to, no tak. Budeš jíst. Otevři ústa, synku. Tohle si musíš vzít. Dělej. Otevři je. Ať se uzdravíš. Dělej. Otevři. No tak. Honem. Jiangire, synku, přejde to a uzdravíš se, synku.
Otče? Otče, přišlo psaní od matky. Ptá se mě na stav Džihangira. Je si vědoma toho, že bude ovlivněn událostmi v táboře. Musí mi něco napsat. Nikoho zbytečně neznepokojuj. Džihangir se zase uzdraví. Prostě musí. Jak přikazuješ, otče? Sultánko? Dobré zprávy. Přišlo vám psaní. Čti honem. Co pak mi princ píše? Poslal vám ho Gazanfer. Musí to být vážné. Dlouho mě budí noční můry. Bojím se, co se děje. Drahá a vážená Nurbanu Sultan. Byli jsme zarmouceni, když jsme od vás neměli zprávy. Nakonec však vaše psaní přišlo a udělalo nám nesmírnou radost. Díky pánu bohu je ctěný princ Selim živ a zcela zdráv. Ale stav prince Džihangira není moc dobrý. Zármutek ho upoutal na lůžko. Proto vám ctěný princ Selim nenapsal osobně, nemusíte mít však obavy. Jsem stále po jeho boku. Doufám, že i vy jste v pořádku. Mé modlitby jsou s vámi. Kdybyste chtěla svému sluhovi něco přikázat, dejte vědět. Bůh vás ochraňuje. Gazanfer. Jak věrný je to člověk. Od chvíle, co jsem tu, stojí po mém boku. A ty také. Co já bych si asi bez vás počala? Všechno je v pořádku. Stráže jsou pořád na svých místech. Neproklouzne jim ani myš. Výborně. Ať přijde Sinan Paša. Jak přikazujete? No tedy. Poslední dobou jste se Sinanem jedna ruka. Poslední dobou mi hodně pomohl. Je na mě hodný. Každý sourozenec by měl být takový. Jinak přece nemá smysl mít společnou krev. Jsou i takoví, kteří svému bratrovi vrazí dýku do zad. To máš na mysli mě? Vědět tehdy, že bratr zemře, tu pečeť bych nevzala. Nikoho jsem tím nemyslel. Stalo se. Princ Mustafa je zkrátka mrtv. A my jsme tady uvězněni. Modleme se, ať je to všechno. Mirimach, v zájmu síly a moci je nezbytné činit oběti. Jinou cestu na výběr nemám. Abychom byli nenápadní, tak jsem do Iskidaru moc stráží neposlal, sultánko. Tak to je Mihrimach sultán a Rüstem Paša víc v bezpečí. Věříš svým strážím bez zbytku? Nemějte obavu, sultánko. Jsou to vojáci, kteří slouží dynastii pod přísahou již dlouho. Rebelové nejsou jednotní, sultánko. Nemají zatím vůdce. Dříve či později se nejspíš sami rozprchnou. Bylo mi jasné, že se něco stane.
ale nečekala jsem, že to dojde tak daleko. Snad to bude, jak říkáš, Sokolu. Doufejme, že to nedopadne hůř. Sultánko. Jste v pořádku? Jak mohu být, Bejazide? Bude probíhat četba z Koránu za neboštíka, prince Mustafu. Chudým se dá jídlo. Budete-li chtít pomoci, jsem vždy připraven. Můj drahý, chrabrý prince. Jak může přebolet smutek za neboštíka? Netuším. To Hirem Sultan. Kdyby jeho výsosti nenašeptávala, neživila ho tou nenávistí, princ by byl stále naživu, to je jisté. A my bychom netrpěli žalem. Jediné, co mírní mou bolest, je Rystem a Mihrimach, jejich strach. Ono jednou na všechny dojde. Sultánko, dejte pozor na jazyk. Mihrimach je má sestra. Nechci, aby se jí ublížilo. Kromě toho, ona nemá s tím, co se bratrovi stalo, nic společného. Je bez viny. Bez viny? Ty tomu, co říkáš, skutečně věříš? Ti, co nic nedělali, když šel princ na smrt, stáli jen tak opodál. Mlčky přihlíželi. Ti jsou podle tebe nevinní, opravdu? Tvá matka je nevinná? Včera, neptal ses jí na to sám? Sám si ji neobvinil? To je pouze mezi mnou a matkou, sultánko. Mluvil jsem tak ve zlosti, v rozhořčení. Když nemám důkaz, nemohu matku z ničeho obvinit. On si je všeho moc dobře vědom. Ale trápí se. Nemůže to strávit. Nicméně nemůže svou matku jen tak vydat. Když byl nepřítel Hirem, princ Mustafa ještě naživu, byli v klidu. Ale nyní budou proti sobě. Teprve pak přijde soudný den. Teprve potom budou prolity slzy. Kdo tam je, vidíte ho? Nevidím, pašo. Přesto zkontrolujte okolí. Tady vás nikdo nenajde. Buď v klidu. Všude kolem jsou muži, kterým věřím.
Dobrá. Jak se daří Hirem Sultan? Je vidět, že je z toho nesvá. Ale ona to překoná. Princ Bejazid se také vrátil zpět do sídla říše. Sokolu ho bude ovšem informovat. Sám ani netušíš, jaké mám štěstí, že jsi v těchto okamžicích se mnou. Dobře, že jsi přišel. Že jsme se setkali. Nemám ve svém okolí nikoho jiného, komu bych mohl věřit. Ani já ne. Tolik let jsme se neviděli. A ty... Ty jsi mi i přesto důvěřoval. Přitom jsi nemusel. Udělal jsem moc dobře. Každým svým dalším činem mi to jen a jen dokazuješ. Bratře. Maďo, tak ty žiješ. Mám z toho obrovskou radost. Přesto mě považuj za mrtvého. Žít je teď pro mě utrpením. Přišli jsme o prince. Co s životem? A kde ty jsi doteď vlastně byl? Vyjel jsem na cestu, abych varoval Tašli Jaliho. Střelili mě. Spadl jsem. Snažil jsem se vstát, ale nešlo to. Byl jsem raněn. Pak jsem omdlel. Probudil jsem se v nějakém domě. Našel mě venkovan a ošetřil mě. Řekl jsem, že jsem voják prince Mustafy. A on začal plakat. Popravili ho, řekl. Prince Mustafu popravili. Zabil jsem Hikmeta, zradil nás. Rüstem Paša nám uprchl. Proto jsem tady. Abych pomstil smrt neboštíka prince Mustafy. A co ty? S několika přáteli jsme utekli z tábora. Bez otálení jsme šli po Rüstemovi. Obklíčili jsme jeho palác. Chtěli jsme se pomstit. Ale v převleku nám utekl před očima. Už neuteče, seržante Husajne. Víš, do které díry zalezl? Synku, Jihangire, pojď se, to bude dobré. Nepláč. Nepláč. Tiše, no tak. Thank you.
na chvilku na čerstvý vzduch. Princi. Tu bolest zmírní jen jedno. Opium. Jinak nepřejde. Ještě ne. Na co čekáme? Vyzkoušeli jsme už všechno. Nic nepomáhá. Lísosti. Jihangire? Jihangire, můj synku. Co stojíte? Dělejte něco! Nemůžeme dělat nic. Výsosti. Když nám to dovolíte, můžeme princi nasadit opium. Opium si říkal? Podstatné je jeho množství. Pokud nebude dávka překročena, nic nehrozí. Dobrá. Princi, otevřete ústa. Uleví vám od bolesti. Ale ten hrb není bříní. Tam, odkud pochází, věříme, že je to boží znamení. Nežli se princ Jihangir narodil, navštívili ho andělé. Dostal na záda jejich křídla. Thank you.
Pod vlivem opia se uklidnil výsosti. Teď bude spát. Výsosti? Přejete-li si, můžeme i pro vás připravit nějaký syrup? Není třeba. Jeho výsost trpí stejnou chorobou jako náš princ. Oba dva mají výčitky svědomí. Ten první, protože ublížil princi. Ten druhý trpí, protože tomu nezabránil. Nech to být. Příště radši nemluv, když se nikdo neptá. Je zavřeno. Nevidíš, jak to tu vypadá? Je z toho ruina. To jsem já, ty zloduchu jeden. Symbile, jsi to ty? Potichu, Jakube, potichu. A můj bože. Já dělám všechno proto, aby mě nikdo nepoznal. Maskuj se a ty to tady vykřikuješ jako na lesi, ňoumo. Na mou duši jsi dobrý, ani já jsem tě hned nepoznal. Dívej, co zbylo z kavárny u Sybila. Tolik zmařené práce. Já to dám do pořádku na mou duši. Díky bohu, Jakube. Vlastně kvůli tomu jsem přišel. Odteď to tu máš na povel. Bojíš se o život, viď, Ago? Když to vidíš, utíkáš. Už! Drzoune jeden. Hirem Sultan chce, abych byl zase v paláci. Nechce, abych se tady zdržoval. Všichni tady vědí, že jsem sultánce sloužil. Došlo mi, že z cesty, kterou jsem se vydal, už není návratu. Taky dobře. Zůstane mi kavárna. Budu moc dávat mléko. To je dobré. No tak. Přece ti nebudu nechávat nastálo. Kavárna je moje. Občas přijdu. Vezmu si peníze a dám ti podíl ze zisku. Ale radím ti, veď dobře účetní knihu. Jinak tě nechám pověsit tady na náměstí. Neboj se, Ago. Z toho, co vydělám, je půlka tvoje. Ha! Říkal jsi půlku? Řekl jsem půlku. Řekl jsi půlku. Řekl jsem půlku. Neřekl. Řekl jsem půlku z půlky. Konec konců se navíc vystavují nebezpečí. Ty se přece schováváš v paláci, jídlo a pití až pod nosem. A tady ať si Jakubi hásem a tam. Ďáble stváří neviňátka. No tak dobře. Jak tedy chceš? Buď živ a zdrav. Tak se tedy rozloučíme. Jakube. Princ Mustafa byl skutečný hrdina. Pokud vyrazil do boje, pak meč vedl vždy spíše svým srdcem, nežli rukou. On byl naše naděje. Tu naději nám vzali. Atmaďo. Jen pojď, Husejne. Seznámím tě s Hasanem. Díky Hasanovi připravíme Rystema o život. Ale Atmaďo, to nepůjde. Já Rystema pašu zabít nemohu. V podstatě nemám ani možnost se dostat do jeho blízkosti. Všude ho hlídají. Neměj obavy. Tu radost nikomu nepřenechám. Život mu vezmu sám. Tvůj úkol bude jiný. Ovci jsem nechal vlkovi a přišel, sultánko. Teď jsem tady. Vrátil jsem se. Všechno dobře dopadne. Tvůj návrat mě posílí, Symbile.
Chtěla jsem, aby mi byl v těch těžkých dnech na blízku někdo z dobrých přátel. A ty jsi tady. Moc jsi mě potěšil. Pro mě je to převeliká čest. I když jsem byl pryč, stále jsem na vás myslel. Sultánko, i když se usmíváte, čtu ve vaší tváři pochybnosti. Odpusťte mi, ale tohle není váš pohled. Pohled té Hirem Sultan, která čelila všem nástrahám beze strachu, té jež ničila i nejsilnější soupeře. Máš pravdu, Symbile. Největší nepřítel je mrtev. Ale přesto nemám klid. Mé děti si půjdou po krku. Tolik lidí se touží pomstit. Mám strach, že dosáhnou svého. Že kletba prince Mustafy mě najde všude. Jeho smrt mi toho vzala už spoustu. Jehangire. Drahý princi, můj synku. Mluvil jsem s lékaři, ještě musíš počkat. Vím, že se na mě zlobíš. Hněváš se. Prožíváš hluboký smutek, ale ten jednou přejde, uvidíš. Mraky neštěstí se rozplynou, Jehangire. I když nezapomeneš, tak se uzdravíš. Život půjde dál stejnou cestou. Ale já už se neuzdravím. Protože já nemám na smutek právo. Nemám, i kdybych chtěl. Jak mohu držet smutek, když jsem ten ortel vyslovil já sám? Což pak to lze? V mém nitru jsou dva Sulejmanové, synku. Jeden je nejmocnějším vládcem tří velkých kontinentů, a druhý je otcem. A ode dne, kdy jsem se stal otcem poprvé, ve mně ten panovník a otec neustále bojují. Protože já jsem sám vzešel z bitvy a krve. Sám jsem to prožil, viděl. Většinu života jsem strávil na bitevním poli. Nevěděl jsem, co je to láska k dítěti. Já jsem lásku otce nepoznal.
Já se od otce sultána Selima naučil pouze strachu, synku. A sám sobě jsem přísahal, že nikdy nebudu stejný, jako byl on. A ty sám dobře víš, že jakmile dá člověk slib, pokouší se o něj ďábel. Džihangire, Mustafova smrt zažehla v mém srdci 40 svící. A ty nikdy neuhasnou. Neuhasne ani jediná. Ani jediná. Až do mého posledního vydechnutí. Díky bohu, je klid. Brzy už bude po všem. Vrátíme se do paláce. Jeho výsost mi snad po skončení tažení dá zpět mou funkci. Doufejme. A kde bereš tu jistotu? Co bude, když nedá? Kara Ahmed Paša se zdá být dost silný. Ovládat říši neznamená mávat mečem. Abych zůstal u moci, tak musí být odolný vůči všem lžím a zradám. Má Kara Ahmed Paša tyhle vlastnosti? To si nemyslím. Za to já je mám. Jste-li po mém boku. O žádné posty mi ani nejde. Vaše láska je nade vše. Vše jen pro vás. Dále. Sultánko. Co se stalo? Desítky lidí se nalodili do bárek s pochodněmi a meči a jedou směrem k Iskidaru. Víš, o co jim jde? Nemám tušení, ale Rüstem Paša a Mihrimah Sultan mohou být v ohrožení. Otevřete, musím mluvit s Pašou. Rychle! Rüstem, něco se děje. Dál. O co jde? Pašo, už jsou na cestě. Odhalili váš úkryt. Bože, ochraňuj nás. Jen klid, Mihrimah. Imašach, dcerko. Matko, já se tak bojím. Neboj se, neboj, my jsme tady. Onem, pospěšte, musíme o to co nejrychleji zmizet. Jdeme. Pojďte. Kde vězíš, Hasane? Dříve to nešlo. Z které strany? Z této strany. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jdeme. Rüsteme, víš jistě, že jim právě tady nepadneme do rukou?
Tady je východ na opačnou stranu paláce. Nebojte se, zachráníme se. To nejde. Proč to nejde? Nikam nepůjdu. Nevystavím nebezpečí sebe ani svou dceru. Oni chtějí tebe. Tak jdi a zastav je. Nemám moc ty vzbouřence zastavit, Mihrimach. Jen co vylezu, bude po mně. Potom přijdou pro vás a pro dcerku. No tak. Ne. Agové, odveďte Pašu ven. Vy se stavíte rozkazu sultánky? Mihrimach, no tak jdeme. Nech mě. Prosím, pojďte. Jděte! Vše prohledat! Kde je ten zloduch Ristem Paša? Já nevím, Ago. Doopravdy nevím. Dělejte, otevřete! Tak rychle otevři to. No tak, pospěš si. Ach, zvládneš to? Tak otevři ty dveře! Risteme, ať si pospíší. Jdi stranou, kopyto. Tady to je? Odtud je východ na opačnou stranu. Nejspíš odešli tudy. Tady, Risteme, tak dělej! Pro boha, otevři už ty dveře! Jděte zjistit situaci a přijďte pro nás. Všechno kvůli tobě. Jsme tady uvězněni kvůli radám tvého bratra. Mihrimach, stichněte! Pojďte honem! Vyrazte dveře! Musíme se odtud dostat. To nejde. Mohou být i venku. Mihrimach, oni jsou všude, jdou po nás. Pašo, venku je klid. No tak, jdeme rychle. Ruku, rychle. Honem, Agové! Rychle! Tečou. Dělejte! Zachraň nás. Vrať
Nechte se mi, Hrimachu. Hristeme, dělej něco. Ochraňujte nás. Hristeme, no tak. Hristeme. Hristeme, tak dělej. Hristeme, hni sebou! Hristeme! Hristeme! Zloduchové! Kdo si myslíte, že jste, že si dovolujete zaútočit na samotnou sultánku? Bratře, ty někam jedeš? Jedu do tažení, Džihangire. Postarej se o matku a o Mihrimah. A nikomu o mě nic neříkej. Neboj se, nepojedu sám. Sirup je střezalky, meduňky a heřmánku. Pomůže vám lépe spát, výsosti. Neovládnu ruce. Vezmi to. Také nohy mě bolí. Ta mast od tebe nepomáhá. Bolesti jsou větší. Hodně nocí jste nespal, výsosti. Jste vyčerpaný. Z toho plynou ty potíže. Jak je Džihangirovi? Je to pořád stejné. I když je opium dočasný prostředek, pomáhá mu. Ale jak jeho účinek pomine, bude princ cítit bolest. A ještě mnohonásobně víc. Nenechávej ho tam o samotě. Je to můj drahý syn. Vypadá to, jako by sem jeho výsost nahnala celé vojsko, jen aby mohl vzít život bratrovi. O Tahmásbovi ani Peršanech se nemluví. Ta nenávist, jako by se náhle vypařila. Nemoc prince Džihangira se na jeho výsosti podepsala. V této situaci je normální mít jiné priority. A co Džihangir, pašo? Lékaři mu začali dávat opium, aby mu pomohli od bolesti. Princi, zařiďte, ať vašeho bratra pošlou domů. Dokud bude tady, bolest nepřejde. I jeho výsost se trápí, když ho takhle vidí. Princ Džihangir se musí vrátit domů. Ale jak to mám jeho výsosti říct? Nikdo k němu nesmí nakrát. Už jsem se snažil, ale neodpověděl. Možná, že když před něj statečně... Ne, pašo, ne! To neudělám. Víš, kdo zůstane naživu, pašo?
ti, co dokáží utéct nebo se držet bokem. Tobě doporučuji to samé. Protože kdyby stačila odvaha, Mustafa by byl stále naživu.